je váženým šlechticem. Co pak debil se píše s tvrdým jim? Milostí jsme samoukovi. Máme mezery. A přesto nenechá jedinou sukně na pokoji. Zabiju! Zabiju! Ručnici! Musíš pryč. Kudy? Oknem. Jenže když se zamiluje... Jsem příjemně překvapen. To nám byl čert lužen. Musí se svého fraucimoru zbavit. Podívejte se, jak on ji zíhle brží za ruku. Celý já. Svatby pana Voka. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.